Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska budeme stříhat squishy, budou 2 squishy. Jenom bude takový to lama, všude napsané lama a druhý bude tady Big Box, jestli se nepletu, a z toho padl Leon z Bravo Stars a asi prvně začneme lamou, ta má přednost, jaký má přednost, takže takhle. Koukněte se na to, tak to je úplně hezký. A tady taky krásně. Toto se necháme tak. Toto vyhazujeme. Bravo Stars. Jdeme na to. Takhle. Zase úplně krásně zajímavé rozstřížený Leona. Tak zase vydáváme vatu, dáváme sem. Krásno to. Opět tady máme Big Box nebo Mega Box, fakt nevím. No, že to jsem chtěla vyhazit. To ne, to se nevyhazuje. A toto tak vyhazujeme. A možná ještě jedno dostaneme a to bude takový ananas. Jdeme na to. Tak ananas jsem nenašla, ale našla jsem toto. To je někdo jak takové, to je jedno. Tady jdeme. Vypasal se to něco toho. Poslouchejte. To je opět krásný. Tu vlastně se stříháme krásně rovně. Tam už vypadá vevnitř. Když rozstříháte squishy. Vata sem. A my už hodně. Zase. Jemný. Tady. To možná nějak poprvé. Koukejte, kolik máme vaty. Jako nová. Zase. Tak rozstříháme všechno už. Jo, to se mi líbí. Tak jdeme asi na poslední, to je Blue Fat. Netetujte. Tak to vypadá. Jo. Jdeme na to. Tady je docela hladce. Ale teď si to zhoršuje. Tak tam je už moc té vaty. Aha. Tady jde vidět, že jsme nestříhali úplně energie. Ale to nevadí. Tady má nápis Roufet. Takže to znamená něco jiného. Jdeme k patě. Ještě můžu rozstříhat všechny squishy, ale to by jsem vážně neudělala. Tady máme live. A pro Eva. Tak a ještě si zajdeme pro TikTok a jeden můj nejoblíbenější. Taky tak nakonec jsem se vzala dva moje nejoblíbenější knížku. Takovou. A ten, který se mě vadil nejvíc. Jdeme na TikTok. Se vybrala jako první, tak se vyráběla jako první, tak jdeme na to. Ten jakože není oblíbený. To jsem teprve začínala, ale viděla jsem, jak se to jakože dělá. Takže. Je už takový rozpětej. Je blbý, takže je dobrý, že jsme to udělali. A budeme mít aspoň z toho 20. Dokonce.
natáčíme 5 minut. A z toho nějaký bylo 3 střih. Ještě naopak. Pardon, čekáš. Nějaký koronavirus nemá. Ty vole, knížka je taková tvrdá. Knížku jsme krásně rozděláme. Koš. Tato sem. Mám hodně už vaty, já vám to potom na konci ukážu. A já budu možná další 6 minut, to se nebude na TikTok. To nevadí vůbec, tak to dáme na YouTube. Kaž na to. Sice mám o něco. Teďka jdeme na můj fakt oblíbený. Já zkusím ještě trošku jiný. Tak jsem se zavolala pro tyto dva. Ještě korona asi, já jsem napsat virus. Zkusím to už udělat rychleji. Mě to přestalo bolet. Počkej, to můj pes. Kde to mě hryzl? Kde to vzal? Hodně vaty. Takže potom vám teda ukážu, jak vypadá moje vaka a ukážu vám, jak vypadá koš. Trošku toto. Já to jsem úplně zapomněla vám ukázat, jak to vytloubávám. Začíme 7 minut. Wow, to je určitě vazátí. Ježiš, to je vaty. Je to tady. Když tak na ty, tak teda netka na TikToku, můžu to vidět. Řeknu vám to a dám to určitě do podpisku jde. Tak to jsem měla hodně ráda a teďka jsem vám můžu střihla její vždycky vyšší. TikTok, ale mám hodně víc vaty, takže nemůžete psát na TikTok nebo to říkám. Nemůžete psát. No, ty udělej si mě jako skvější. No, ty udělej si mě jako skvější. Udělej si mě jako skvější a takový kece. Tady. Protože mě to... Mám mě do toho zase kecla a teďka mám zavřený dveře, takže mám jiný pozadí. Jo, jdeme na melounik, který je fakt hrozný. Není v něm moc vaty. Toto ani nebolí, protože jakože není můj nejoblíbenější. Ani můj první, je můj takový předposlední. Co kolem toho vata. Té vaty tam je opravdu hodně málo. Pardon, že se někdy dívám tam. Ona tam někdy sedí máma. Teďka tam se mnou nesedí, ale já se tam furt musím koukat, nevím proč. Nevím, já si myslím, že tam asi je. Tak a ještě jdeme na takže hlavní hřeb večera, co mě bude hodně mrzet. Velký kulíšek. A kulíšek je velmi dobrý. Ale pardon, kulíšku. Tak to rozstřídím, ale budu mít se navícvat. To mě pomůžeš. To nebudu dělat ani nůžkama. Jednoduše to rozstřídím. To ne, už to není natáčet. Ale co už.
Oh my god, když to nestříháte. Oh my god. To je mega, to je mega hustý. Hele, já mám na to. Teďka můj kanál budu dělat rozstřihávání squishy. Vždycky se nějaký vyrobit a potom je zase rozstřihnu. Hodně vaty mám a máme hodně odpadků. Takže si koukněte na ty odpadky. Vidíte, to všechno je squishy. A koukněte na tu vatu. Tolik vaty. To je možná víc, než jsem aj měla. Ale fakt mě to od některých mrzí. Takže jo, lidi, jsme na závěru videa a ještě než skončíme, se rozstřihneme tento squishy, který bude na nic. Aspoň na závěr. Takže jupi, až to přestřihnu a vyndám, je konec videa. Takže jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like, dejte mě odběr a uvidíme se u příštího videa, jak taky budeme stříhat squishy. Takže kulišku. Nechtěl to pana, bude trošku prodloužený videa. Tady.